Viktor Šín vydal album roku, Leo Beránek jde do basy a známý influencer zemřel na koronavirus. Ahoj, zdravím tě u nových Fresh News, které jsou dnes o rapu a vězení. No tak pojďme na to. Začínáme čerstvou rapovou novinkou a tu má na svědomí Kalin. Track s názvem Serotonin na featu podpořil Ego, který se klasicky nebál experimentovat s flow i textem tak sofistikovaně, že pokud na první poslech odhalíš, co kromě opakování svého pseudonymu Miko Floso říká, tak si můžeš gratulovat. Klipu můžeme vidět kromě dvou interpretů i celý Mycroft label, a to s velmi elegantním dresscodem. V tomto duchu se nese celý klip a z textu se dozvíme, že se Kalin necítí dobře a proto potřebuje se svou crew vypadnout z backstage a klubu. Serotonin je druhou vlaštovkou k novému albu, které nám Kalin naservíruje už během letošního podzimu. No a my ti už teď můžeme prozradit, že se u nás můžeš těšit i na rozhovor s Kalinem. A u nových releaseů ještě zůstaneme. Vypadá to, že album roku má na svědomí Viktor Šín. Barvy, to je album, na které fans už dlouhou dobu čekali, což je znát i na neuvěřitelných číslech, které si novinka za prvních 20 hodin zajistila. Šín totiž na streamovacích apkách během sobotního releaseu atakoval hranici 1 milion poslechů. Tohle číslo je k dnešku už několikanásobně vyšší a například na Spotify v žebříčku nejhranějších songů v Česku ovládl všech prvních 16 míst. A že jsou barvy album roku, potvrzuje i naše hudební recenze. V ní hodnotíme album velmi vysoko kvůli výpovědné hodnotě, v rámci které vidíme Viktora jako člověka, který už nestagnuje v party módu. Naopak na albu ukazuje především dva motivy. Tvrdou práci a vztah s jeho malou dcerkou, která podle všeho stojí za tím, proč už Šínův svět není černobílý, ale plný barev. My 16-trackovému albu uděláme 9 bodů z 10. Ty si recenzi přečti v našem článku, odkaz najdeš dole pod videem. No a do komentáře nám napiš, kolik bodů dáváš barvám ty. A rapu patří i další zpráva. Teda, pokud se tomu dá říkat rap. Pamatuješ si na Leo Beránka? Tahle persona se zviditelnila díky reality show Hotel Paradise a posléze i trackem Boty, které k dnešnímu dni vidělo skoro 3 miliony lidí. Já mám nové boty, koupil jsem si nové boty, on má nové boty, ty bys si chtěl koupit taky. Na pár let teď o Leovi ale asi neuslyšíš. Jako Beránek se totiž v minulosti moc nechoval a soud ho proto definitivně poslal do vězení. Má na krku několik skandálů, kdy při předávání hudebních anticen poplival moderátora, ale především, když před pražským klubem nakopl do hlavy muže takovou silou, že se zlomenou čelistí a otřesem mozku skončil v bezvědomí. V roce 2018 zároveň napadl invalidu oberlích a člověka, který ho bránil, zmátil teleskopickým obuškem. U nejvyššího soudu s odvoláním nepochodil a soud mu definitivně odklepl 6 let vězení s ostrahou. Česko bojuje s koronavirem víc než kdykoliv předtím a za včerejšek bohužel registrujeme další rekord. Za jeden den přibylo bezmála 12 000 nově nakažených a překonali jsme tak hranici 100 000 covid pozitivních. Roste ale bohužel i počet úmrtí, kterých bylo k dnešnímu ránu 1619. A kvůli stále se zhoršujícímu stavu jsou ode dneška platná také nová vládní nařízení. Nezapomeň proto nosit roušku kdekoliv venku, ale také v autě, pokud vezeš jiné lidi než svoji rodinu. I přesto existují názory, že koronavirus neexistuje. Nebo je to jen lehká chřipka. Spochybňoval ho i ukrajinský sportovec a influencer s milionem followerů Dmitry Stužuk, který však posléze přiznal, že byla chyba koronavirus podceňovat a na svůj účet přidal fotku s kyslíkovým přístrojem, na který ho museli zdravotníci napojit. Koronavirus mu ale následně vyvolal srdeční problémy a známý influencer ve svých 33 letech virové nákaze podlehl. A prognózy kolem koronaviru nejsou vůbec příznivé. Hrozí nám prý kolaps nemocnic a až 15 000 mrtvých do konce roku. Tuto vyhlídku na svém Instagramu zveřejnil datový vědec a známý propagátor roušek Petr Ludvík. Vychází přitom z grafu ukazující exponenciální růst, na základě kterého už před časem odhadl aktuální situaci. No a právě kvůli tomu jsem si Petra pozvala do Refresher rozhovoru. Mě zajímalo, proč se Česko z jarních premiantů stalo jednou z nejvíce postižených zemí světa, jak se brání k fake news a hoaxům a co je osobní lockdown, který Petr Ludvík navrhuje jako ideální řešení. Já jsem třeba aktuálně v Itálii, já dlouhodobě žiju v New Yorku a jak tady v Itálii, tak v New Yorku jsou prostě roušky povinně i venku, nikomu to nevadí. Naopak ty lidi to berou jako symbol té ohleduplnosti k těm zdravotníkům. Důležitý rozhovor si určitě nenech ujít, najdeš ho tady na našem YouTubeovém kanále. Tak se na něj podívej a dávej pozor na sebe i na ostatní.
No a teď si pojďme trošku zvednout náladu. Už v pátek bude online nový Borat. Borat 2 dorazí na platformu Amazon Prime po 14 letech od premiéry prvního dílu. V něm se Sacha Baron Cohen snaží ukázat, v jakém nebezpečí je demokracie v USA a jak Donald Trump rozděluje lidi a šíří nenávist a hoaxy. Kromě poselství je samozřejmostí ale často kontroverzní humor, třeba v situaci, kdy se Borat dostane do domu konspirátorů, kteří ho během karantény nepustili 5 dní ven. A pokud si chceš čekání na Borata něčím zajímavým zkrátit, pust si náš nový Refresher rozhovor. V něm kapitán Maty vyspovídal známého DJ, producenta a autora projektu Addict Nobody Listen. Řeči o aktuálních opatřeních, v rámci kterých se prý na koncerty nepodíváme ještě další skoro rok. O vysněné spolupráci s Izomandiasem, jeho největším úspěchu a zároveň průseru při organizování ohromných Addict Mejdanů. A největší prohřešek, co může DJ udělat? Pustit předehranej set. Jakože nemíchá vůbec. A to v životě neudělal, to bych se nedovolil. A to je pro dnešek už úplně vše. Odkazy na články i videa najdeš dole v popisku. A až tam budeš scrollovat, tak rovnou nezapomeň dát like, odběr a do komentářů nám napiš, jak hodnotíš barvy očí na. Tak se měj.